naší škole máme žákovský parlament. Chodí sem od 3. až do 9. ročníkách. Být slušný, nevykřikovat, mít nějakou přezdívku, neposmívat se, nechodit v hodině parlamentu a neprovokovat nikoho. Pravný parlament by měl být hodný, milý, pozorný a měl by správně předávat informace. A dařilo se ti to? Ani moc ne, no, ale... Tak určitě by měl být chytrý, měl by prostě pomoct posunout ten parlament dál. Protože jsem chtěl chodit do parlamentu, že jsem věřil, že parlamentu pomůžu, že udělám hodně dobrých pokroků a tedy. Jako třeba nové logo školy nebo název parlamentu. Podle mě děti si to museli užívat z naší spolupráci s parlamentem. Chtěl jsem být parlamentákem, protože to má spoustu dalších výhod. Například, když jsou nějaké slavnosti, tak můžete být i na druhé straně, než právě být třeba ten návštěvník. Naučil jsem se dávat pozor, naslouchat a něco i organizovat. Naučil jsem se komunikovat u společných hrách a nemusím jít už sám. Děláme akce, různé hry a snažíme se, aby naše škola byla spokojená. Z akcí, které jsme spořádali, mně se líbilo dídová slavnost, protože jsme tam pálili špekačky. Školní ples, to byl jako můj neoblíbenější. Taky se tam uspořádala talentová soutěž, kromě toho, že jsme se hezky zatrsali. No, jako fungovalo to na principu, že každý si vymyslel nějaký svůj skill nebo něco, co dělají, a potom porota mohla jednoduše ohodnotit body. Líbil se mi nejvíce školní ples, protože jsem to mohl moderovat a tak jsem si vyzkoušel, jaký to je, než to ještě začne. Děláme různé akce, třeba například den oranžovém, kdy museli mít oranžový tričko nebo kalhoty nebo šotovky nebo dínová slavnost. Předával jsem informace třídám, když paní učitelky po mně třeba potřebovali něco, abych předal a jiným třídám, tak jsem tam fungoval i jako rychlá spojka a vymýšlel jsem hodně nápadů a taky jsem vymýšlel třeba, co by se mohlo konat na akcích, co jsme pořádali s parlamentem. Den prevence se nám hodně povedl, ale příprava byla hodně těžká a náročná. Aby jsme nekouřili, nic jsme nejedli špatného a aby jsme nebrali drogy. Líbilo se mi, že se tam nás nechali a že jsme si to mohli dát samostatně. Bavilo nás to a že jsme to tam mohli zase organizovat. Když se to hold takhle sejde, že na co sáhneš, to ti nejde ani trochu, milý hochu. Ve dne v noci makáš jako zvíře, šampion si na papíře, ale v praxi to drhne jaksi. Když další den pod psa máš, všechno, co můžeš, poděláš, když na sebe se podíváš. Vždycky, když život je pes a ty se začínáš bát, že bys to sám neunes, od čeho jsem tvůj kamarád, budu ten, kdo ti ošetří rány, kdo ti pomůže vstát, když osud skříží ti plát.
se, kam jsem to zas dnes. Ve dvou se to dá líp znést. Vždycky, když život je pes a ty se začínáš bát, že bys to sám nemůl nést, od čeho jsem tvůj kamarád. Budu ten, kdo ti ošetří rány, kdo ti pomůže vstát, když osud skříží ti plány, se mnou můžeš počítat, když život je pes. Máme tady den prevence, proč na to dáváme otázky na internetu, jsou s tím menší problémy, jelikož tady trochu moc dětí vždycky. Může vstát, když osud skříží ti plány, se mnou můžeš počítat.